Šlágr fotbalové národní ligy viděli diváci v Hradci Králové Malšovicích na stadionu pod Lízátky tuto neděli. Soupeřem Botrubu byl ambiciózní MFK OKD Karviná. Oba soupeři se pohybují v naprostém popředí tabulky fotbalové národní ligy a bylo jasné, že tento zápas je zápasem o 6 bodů a že vítěz střetnutí bude mít velkou výhodu v boji o postup do nejvyšší fotbalové soutěže. Botroci vstoupili do utkání aktivně a určitě nám patří úvod prvních zhruba 10 minut. Tady vidíme pěkný průnik Tomáše Malinského a před Adamem Vlkanovou potíží odvracela hostující obrana. Tohle byla šance Tomáše Holeše. Žel bohu, nikdo z nás by nevěřil, že šlo o šanci největší, kterou si Botroci v prvním poločase vytvořili. Protože od 10. minuty převzali otěže zápasu do svých nohou hráči Karviné. Tady vidíme první obrovskou šanci, kterou měl Moravec. Potom přišla série dalších možností. Tady přijde centr z pravé strany na Drexu a famózní oťas, který vytlačil míč, ale vidíte, jak se zlobil na své spoluhráče. Následovala série standardních situací z nebezpečné vzdálenosti a z jedné z nich, je to tato ve 35. minutě, po přiklepnutí našeho odchovance Zeleného, Putinský propálil bohužel vše, co mu stálo v cestě a posílá hosty z Karviné do jednobrankového vedení. Takže 35. minuta, Karviná vede 1-0. Nebezpečí ještě pokračovalo, vidíte tady další nebezpečná standardka v závěru prvního poločasu. Opravdu vedení karvinských po první půli bylo zasloužené. I do druhého poločasu vstoupili karvinští svižně. Střelec první branky Putinský se v 53. minutě takto prokličkoval do našeho velkého štvrtce a opět jenom výborný oťas držel Botroky na dostřel pořád ještě. Botroci si potom začali vypracovávat také šance. Tady vidíme velkou možnost Tomáše Malinského, který ale nepropálil to, co mu stálo v cestě. Aktivita Botroků v závěru byla opravdu enormní, všechny síly vrhly do útoku. Tady vidíme další možnost aktivní. Malina zase centruje do vápna, ale před Pavlem Černým dokázal golman prostě ještě vyrazit. A tady největší šance Tomáše Malinského, ale opět sražený míč květavě, tam jeden z karvinských vrchů dostřeli. No a v nastaveném čase přišlo to, co jsme vůbec nechtěli. Karviná dokázala z rychlého breaku do naší naprosto otevřené obrany střelit druhou branku. Střelcem úspěšný byl Kury a znamená to tak, že nejen, že jsme prohráli 2-0 s Karvinou, ale máme s ní, díky tomu, že na podzim jsme vyhráli 1-0, nejhorší skóre ve vzájemných zápasech. Nadstahovat kalhoty, ale pro ty ještě daleko před námi jsou 3 zápasy a 9 bodů. Potroci se o to určitě ještě poberou.